Hráli jsme na hlavním stadionu konečně. Jsou to krásné vzpomínky, já jsem tu byl 2,5 roka, takže úplně jsem se těšil, když jsme se vyšli. Já bych řekl, že to je super, že vlastně Slavia jako klub pořád tady ty charitativní akce a je to vlastně věc, která se ve světě moc nedělá, myslím si, že to je potřeba. Panenky nebo nožičky s oficiálním míčem. Dneska tady máme repliku. Jsme rádi, že můžeme právě tímto zápasem podporit nějakou dobrou věc a že můžeme tím podporit i těch lidí tam na Ukrajině. Zápas s Slaviou je pro nás fakt, že extrémně velký zápas, takže těšíme se naň moc a ideme si to tu užiť aj spolu so slavistickými fanúšikmi. My máme malý štadión a takýto veľký štadión len tak my nevidíme. Verím, že ten zápas dopadne čo najlepšie pre obidve mužstva, hlavne bez ranení. Ako klub sa potešil, samozrejme, ja som to jako zobral do starého alebo staronového prostredia, sa vrátim, ako na druhej strane zas musíme rešpektovať sílu domáceho mužstva, ktorý patrí pri nielen Českej lige, ale aj v Európe. Každý rok sa presadzuje v európskych tých ligách, čiže vieme, proti komu stojíme. Ako je to veľmi dobrý zápas, pre našich hráčov veľmi dobrý zápas. My mám tú situáciu a takisto sme hrali posledný zápas pred týmto s ukrajinským mužstvom a tiež sa tomu prikladala pomerne veľká vážnosť. Čiže ja sa rád zúčastňujem a som proti hociakej vojne, ktorá je na svete. Se 14. Michal Tyren, s 26. Ivan Šrámec. Thank you.
Hráli jsme na hlavním stadionu konečně, byla to generálka, ale pořád příprava, takže důležitější to bude v lize. Jsem rád, ale samozřejmě, že jsem rád, že jsem ten gól střelil. Jsou to krásné vzpomínky, já jsem tu byl 2,5 roka, takže úplně jsem se těšil, když jsme sem išli. Ťažko aj hľadať nejaké slova, každý, čo sem príde hrať, každý si to chváli, hlavne Tribúnu Sever a ja na to v živote nezabudnem, takže ďakujem ešte raz a aj v mene celého klubu, že sme si to mohli vyskúšať už s európskym úslom. Já bych řekl, že to je super, že vlastně Slavia jako klub pořád tady ty charitativní akce a je to vlastně věc, která se ve světě moc nedělá, myslím si, že to je potřeba. Mohl jsem dát gól a musel by mě to přijít trošku blíž ke špičce, ale zkoušel jsem maximum, možná trochu víc instinkt, no, ale tím, že nejsem útočně, je to složitý. A kdybych tam šel napřed, tak věřím, že bych ho dal. Spíš jsem jako čekal, kam to vypadne a pak už to bylo daleko ten balon. Děkuju, že přišli v takovém počtu i na přípravný zápas a budu se na něj těšit příští týden. Já doufám, že jsme připraveni dobře. Těžko můžu hodnotit za ty 3 dny, ale myslím si, že dneska jsme předvedli docela dobrý výkon. Chyběli ještě, mohli jsme na tak 4-5 gólů, ještě bych řekl teda. Ale doufám, že to přijde příští týden.